Na dnešní rozhovor přijala pozvání Martina Mezerová, programová manažerka ze společnosti Vodafone. Martina působí v oblasti projektového řízení už více než 16 let. Teďka aktuálně na pozici programové manažerky vede velký program. Snad můžu prozradit i to, že Martina kromě role programové manažerky zvládá i roli maminky a ráda cvičí jogu a také se věnuje černobílé fotografii. Já tady chci přivítat Martinu Mezerovou, moc tě vítám a děkuji, že jsi si udělala čas na Holky z Agile a projektu. Ahoj Klárko, já moc děkuji za pozvání. Super. Já jsem si pro tebe připravila několik otázek a chtěla bych začít takovou možná víc široká. Co je vlastně to, co byly ty klíčové okamžiky, které tě dostaly tam, kde jsi teďka? Co byly ty milníky možná nebo křižovatky? Já mám pocit, že ve většině případů to ani nebyla vlastně moje zásluha, ale že to byla jako důvěra lidí v mém okolí, v moje schopnosti, které já jsem tam v té době ještě neviděla, protože mě vždycky pomohlo, že jsem se na další pozici, která byla o stupínek výš, dostala díky tomu, že mě prostě někdo tu pozici nabídl a měl ve mně tu důvěru, že to zvládnu. A moje první reakce byla, ne, to nemůžeš, to opravdu, seš si tím jistá? A nakonec jsem se vlastně na té pozici osvědčila a zase přišla nabídka jako na ještě o ten stupeň výš, takže ty milníky, za ty můžu poděkovat lidem vlastně v mém okolí. Takže ty jsi zažila vlastně v průběhu té svojí profesní kariéry tu podporu těch lidí, kteří vlastně v tobě viděli ty skilly, dovednosti, ten potenciál, který tam vlastně je. A to si myslím, že je důležité, aby potom i ten projektový manažer nebo programový manažer viděl ten potenciál v těch svých lidech v tom týmu a podporoval ho úplně stejným způsobem, jako já jsem dostala tu podporu od těch mých nadřízených. Přesně, takový to, že to předáváš dál, že to dobro, co ti přišlo, takže vlastně předáváš dál. Jo, určitě, tady to je zajímavá cesta. A když se bavíme o tom, že vlastně si měla tu možnost vystoupat po těch stupíncích až do té role programové manažerky, protože řekněme si, je to ta nejvyšší role v tom projektovém řízení, vlastně asi ano. Je. Vlastně v těch organizacích většinou ten programový manažer je ten jakoby vrchol té expertní role. Tak jsou nějaké, řekněme, jako dovednosti, nějaké klíčové kompetence, které by si třeba řekla, že je důležité na nich pracovat, aby právě se člověk jako posouval dál, že by si třeba mohla i těm holkám, dámám, ženám, který se v té oblasti pohybují, jako poradit, jak se tam dostat. Co je to důležité, na co se soustředit? No, jak jsem řekla už na začátku, já jsem o to vlastně nějakým způsobem neusilovala, takže ono jako pro mě asi těžké říct, jako zaměřit se na tohle, protože to pomůže. Jo. A já jsem se snažila celou tu cestu mít jako vlastně takovou poctivý přístup, být transparentní a prostě být svá a snažit se prostě ty hodnoty transparentně přenášet v rámci řízení těch projektů. Takže já si myslím, že je hodně důležité, aby ten člověk jako netlačil na pilu v nějakých oblastech, které mu nejsou vlastní, ale mě pomohlo asi to prostě být opravdu svá, poctivá a vlastně si to odpracovat. Jo? Takže, ale jinak, co se týče projektového manažera, tak tam vnímám, že je dobré, pokud člověk má dobré komunikační skilly. To je určitě na čem se dá i zapracovat a to je jedna z těch vlastností, která lze zlepšit je formou různých školení. Takže to je asi taková klíčová věc, kterou bych považovala za nejdůležitější. Tak ono se vlastně říká, že ta role toho projektového manažera je vlastně z 80% té komunikaci. Ono na začátku v těch juniorních rolích člověk mívá, možná si měla podobnou zkušenost, ten pocit, že to je o těch hard skillech. O tom to tam jako dostat na tu sílu. A pak jako postupem času člověk zjistí, že je to o těch soft skillech, o té komunikaci, o tom, jako jak se domluví s tím týmem, že jo? No a nejenom právě s tím týmem, ale zároveň s tím vedením a s těmi důležitými stakeholdery. A právě tam je strašně moc důležité, což většinou nezvládají lidi na těch ještě juniornějších pozicích, vlastně tu stejnou informaci podat různým způsobem různým stakeholderům. Tím neříkám, že mají lhát, ale prostě ta úroveň detailu je pro každou tu úroveň jiná a je strašně moc důležité vždycky tu informaci dobře vysvětlit, aby ta protistrana odešla z toho rozhovoru s tím, co já chci. A to jsem získala vlastně až díky tomu, že jsem se dostala na ty vyšší pozice a mohla jsem na tom vědomě pracovat a uvědomit si a taky, co si budeme povídat několikrát, taky jako nabít pusu, že jo. To je
asi nejlepší z učení, že prostě člověk udělá chybu. Jo. A ty chyby, jak vnímáš chyby teda? Jak to vnímáš? Jsou nutné. Aha. A určitě je důležité, aby je člověk dělal, aby se z nich poučil, protože tam je ta zkušenost úplně bezprostřední, kdežto když člověka někdo pořád vodí za ručičku a snaží se ho od těch chyb odfiltrovat z jakýchkoliv důvodů, tak se ten člověk to nikdy nenaučí. Pro mě jako je určitě důležité, aby lidi chyby dělali, ale hlavně, aby se dokázali z nich poučit a vzali si to správné ponaučení z nich a samozřejmě neopakovali v ideálním případě. Jasně, takže lessons learned, které vlastně děláme na konci těch projektů, ano. tak si aplikovat na sebe, ano. v té roli projektové a vlastně jako ty chyby dělat, ale posouvat se a poučit se. Jo, přesně tak. Super. A to si myslím, že je relevantní pro jakoukoliv pozici v jakékoliv firmě i jako v reálném životě, že? To si budeme povídat. Přesně tak, jo, chyby dělá každý, že jo, ale důležitý je neopakovat. Super, děkuju. A když bych se ještě dostala vlastně protože samozřejmě vzhledem k tomu, že tady to je skupina, která je zaměřená na holky, ženy, dámy, tak já jsem to i na začátku zmiňovala. Vlastně kloubíš nejenom samozřejmě tu profesní roli, ale i tu roli osobní a tam ta role vlastně té matky a i toho mýho života, toho času jako sama pro sebe. Jak vlastně ty pracuješ třeba s tím work-life balancem, s tím nacházet tu rovnováhu? Co bys poradila třeba? No, poradila bych, že je důležité hlavně být v pohodě sama se sebou. To je úplně alfa a omega. A samozřejmě mám chvíle, kdy jako mám pocit, že mě to všechno přerůstá přes hlavu, jak v práci, tak doma. A tam je důležité, aby každý měl určitě nějaký ten způsob, jak si dobít ty baterky. A určitě, aby ta pracující máma měla nějakou svoji činnost, kterou si nenechá sebrat od nikoho a našla si na ní ten čas, protože to je strašně moc důležité, jinak to prostě nebude fungovat potom na žádném tom bitevním poli, ani toho rodinného života, ani toho pracovního. Takže jak jsi zmínila na začátku, tak jako pro mě je to třeba yoga nebo jakékoliv jiné sportovní aktivity nebo vlastně kultura. A úplně, co mi pomáhá asi nejvíc, je vždycky takový ten klasický pokec s kamarádkami, kdy člověk zjistí, že to, co řeší, vlastně je oproti tomu, co řeší ti ostatní, třeba ještě vlastně docela v pohodě a že jsou i horší případy, které lidi v životech musí vyřešit a vyřešili úspěšně. Takže ono je to vlastně taková, já tomu vždycky říkám terapie, kdy si zajdeme s kamarádkou na kafe a popovídáme si o tom, jak je to u nás špatný a vlastně odcházíme z toho obě dvě vlastně povzbuzený, že vlastně se nemáme zas tak špatně a jako dá se prostě s tím žít takhle. No. Ty vlastně mluvíš o takovém tom mindsetu, jako jak si nastavit ten pozitivní mindset toho, že se můžu posouvat dál, že každý prožívá někdy ten okamžik toho, že ta cesta prostě k tomu úspěchu není taková ta přímá křivka, že jedeš jako nahoru, ale je tam spousta jak těch chyb, těch pádů, těch okamžiků, kdy si člověk říká, já to vzdám. Já to prostě vzdám, to jako nedává smysl. Ale tím, že vlastně vytrváš, tak se posouváš dál třeba až k té roli té programové manažerky, protože když by si řekla jako nějakou tu dovednost, jako, tak řekla bys třeba o sobě, že máš tu vytrvalost, že jsi jako vytrvala. Vytrvalost určitě, ale jako zase to nebyl úplně nějaký můj jako profesní cíl dostat se až sem. Opravdu já to považuji za souhru jako mnoha náhod, když jsem se dostala až sem, ale vlastně v průběhu toho postupu jsem se v té roli hrozně našla, zjistila jsem, že je to to, co mi vyhovuje. Tím pádem vlastně já se motivuju sama tím, že vlastně jako mě to baví, tahle ta role, jo. A přináší mi nové zkušenosti, nové poznatky a byť, jak jsi zmínila, jsem byť ne teda v roli programové manažerky, ale pohybuji se okolo toho projektového řízení poměrně dlouhou dobu, tak já na tom pořád nacházím věci, které se dokážu naučit, ať už je to od těch lidí z týmu, anebo každý ten projekt je ze své podstaty prostě jiný. To znamená, každý ten projekt mi přinese něco nového a já ráda otevírám ty nové dveře a poznávám ty nové věci. Takže vlastně to je to, co mě na tom i jako motivuje a udržuje vlastně pořád vlastně na té samé pozici nebo na té samé cestě. Ale není to o tom, že bych tohle měla jako nějaký ultimátní cíl před sebou před 16 lety, že sem se chci dostat. Tak, no.
Jo, je to s tím životem nějaká cesta. Ano. Tak já ti přeju, ať ta tvoje cesta dál trvá ještě dlouho, ať tě to baví, ať nacházíš tu motivaci a i tu rovnováhu. A ještě jako poslední věc, tě chci poprosit, co by si popřála třeba těm holkám z Agile projektů do těch dalších dnů? Co by to bylo? Nebo co by si jim poradila, popřála? Jakou jednu věc na závěr? Asi, aby stále byly ženami. Nedělali si velkou hlavu z toho, když se potkají v místnosti plné mužů a budou tam jenom sami ženy. Stává se mi to. A ať zůstanou své, a z mé zkušenosti mám pocit, že ženy dokážou uřídit lépe čas než muži, dokážou toho zvládnout víc. A někdy mám pocit, že je vlastně ta schopnost přijmout další a další povinnosti a další činnosti je u ženy skoro nekonečná. Že mám pocit, že jsme takové až trochu nafukovací a prostě si říkám, jako další věc už nezvládnu a zvládnu ještě další 3. A tak ať se toho nebojí, ale zároveň ať dokážou najít i tu hranici, kdy už opravdu to přetéká a dokážou si tam najít tu činnost, které se nevzdají a je jenom jejich a která je bude nabíjet a v té cestě jim pomáhat a uchovat si zdravý rozum. Skvělý, moc děkuju. Děkuju taky. Díky za pozvání, přeji hodně štěstí všem.